Tak čau, vás vítáme mého dalšího videa tady na YouTube, budu rád, když mi to zanecháte odběr, like, zvoneček a dneska si zahrám Ligu mistrů. Minule jsme hráli přesně tento turnaj Liga mistrů se Spartou a pokoušíme se vyhrát Ligu mistrů se Spartou na úrovni beginner. Vyhráli jsme 7-15 a samozřejmě 19, vyhráli jsme na Leverkusen 2-0 a dostali jsme se do čtvrtfinále proti Inter Milan. No jenže se tu právě před malou chvíli objevila ještě jiná Liga mistrů. A to je taková a já nevím ještě, jak to funguje, myslím si, že budeme muset vyhrát Ligu mistrů z nich a pak můžeme možná získat Ferran Garciu, možná něco budeme muset asi splnit v galerii. Tak zkusíme něco tady udělat. Aha, tak dáme si profesionál, aby to nebylo tak nudný zápas, přece jenom. Protože minule jsme hráli na úrovni beginner a bylo to docela hodně nudné, jako. Hodně nudné. Vyhráli jsme taky, že 19-0, jako. Nic tam neudělali skoro. I z Leverkusenu. A já mám radost. Já doufám, že Ligu mistrů vyhraje Barcelona, nebo PSG, nebo Arsenal. To jsou kluby, kterým fandím, ať vyhrajou Ligu mistrů. No, takže zkusím vyhrát s Arsenalem, nebo zahrát, já nevím, co to je, asi musím vyhrát na to. Něco takového asi. Když to video točím, tak dneska se bude hrát zápas Realu proti Arsenalu, takže Arsenal vede 3-0. Jako nevede, jako a vede, z prvního zápasu vede 3-0 prostě. Takže uvidíme, jak to dopadne u nás tady teďka v druhém zápase. A taky uvidíme, jak to dopadne Gabriel Jesus. No, Gabriel. Tady se otočím kolem Mbappého. Antony. No nic. Partey. Jesus. No nic, tak nedá na Jezusa. Jezus. To je smutné. A jo, to je super. Partey. Nahrajeme na Jesuse. Pojď. Sprinty. Trossard, ne, bohužel. Obrana Realu Madrid nám stála v cestě a povedlo se jim to. Bohužel se jim to povedlo. Stáli nám v cestě. Skluzy, pojď. Dobrý skuz, ale bohužel pořád mají míč. A Vinicius jde na bránu a dává nám gól. Real Madrid vede 1-0. To si snad za mě děláš srandu. Bú, Vini, bú. No nic, to otočíme. Comeback nám. No nic, to zase ten Vinicius. Valverde, Federico, Ada, Goes Rodrigo, Hala Madrid. No nic, pojď zkus nám. Tak úplně ne. Starý pán, no dobré. Hej, vole. No nic, nemůže nám dát další gól. Hlavně ne Vinicius. On nám prostě nemůže dát gól. No nic.
Rýže. A že dostáváš žlutou kartu, no nic. To uplacené, to podplacené. Rozhodčí, piskot. Máš. Jak to nechytil? Jak to nechytil? To měl chytit. No tak to jsem neviděl. No tak to ne. Jak to nechytil? Mi neříkej. Saliba. Ødegaard. Jesus. Trossard. No, Vasquez. Pojď, Rýže. Trossard. Ne, děláš si srandu ze mě. Tvrdý Ríša. Federico. Ve skutečnosti nenávidím Harderka, teda tvrdého Ríšu. A naše spolužečka ho přímo miluje a my si s kámošma děláme srandu, že tam za chvíli začne pártu ve třídě Federico. Tak to bez teď bude. Ne! Děláš si srandu, my se nedostaneme ani na jejich bránu. Nemáme ani jednu střelu, no nic. Ale tak dávej to od té nohy dřív. Rýže, zkusno. Valverde, Federico. Pojď, dobře, Partey. A teď ukáž, co v tobě je. Jo, pojď, Rýže, pojď. Rýže nás zachrání. Pojď. Nahrávej to. Nesuj. No tak nemusí za ní zkuzovat. Partey. Já si srandu, tak se podí, ne? Ne, Mbappé nám nemůže dát góla. Žába nám dá góla, no nic. No nic, děláš si srandu. Jak? To je jako... Srandu ze mě. Tak co děláš? Tak jsi úplně blbej, nebo co? Ta hra je přímo postrach. Pojď. Zkusni ho. Ne, a co děláme? Prohráváme o půli 0-3, no nic. Tak to je na nic. Počkej, dáš si sranu za mě? Počkej. Já jsem nechtěl. Chtěl tohle. Co? Když tam nemáme saku, my tam nemůžeme mít saku, no nic. Tak to jsem neviděl. Já jsem tam chtěl dát saku, ale my ho tady nemáme. No nic. Tak to je na nic. Počkat. To bychom mohli změnit. Jako asi úplně bychom to oslabili, ale asi ne, kašle na to. Kašle na to. To bychom akorát oslabili. Takže ne. Já jim pořád věřím, že to tam řeknou. Ne, ale to by se mu nemohlo stát tohle, ne? Pojď, Rýže, doři ho. Měl jsem si ještě počkat chvilku, teda on měl počkat ještě. Ubraň, nesmí na ten,
On máš! Dobře, máš. A pojď. Vysuň, dělej, pojď. Pojď dopředu, dělej, pojď. Sprinty. Pojď. Ne! Co děláš? Ta úroveň profesionál to nám fakt nevyhovuje. Nejsme se tam dát ten amatér, fakt. A mě se to trochu seká. Trošku víc. Dáme ho tam. Party už tam stejně nic neudělá. Ukažte, co v váze je, kluci. Papi. Pojď. Dáš, Jezus, na to sádá. A pojď sám. No, úplně sám nepůjdeš, no nic. Tak nepůjdeš vůbec. No, pojď, dožin ho. Pojď, dobrá, sprinty, pojď. Ne, pojď. Ty věřím, ne, dobrá. Pojď, holička, dobře, pojď. Dopředu, dobře. Musíme aspoň snížit. Pojď. Dobře tam. Kde to máme? Tam stejně nezmůže. Tam měl několik nabil, nebo několik běžel prostě sprint a už to nedává. Dobře, ještě že jsme ho tam dali. Byl dobrý zákrok obrany. Ještě že jsme ho tam dali. A pojď, Jezus. Ne. No, nic, to bude gol. Tak, jo, je to gol. Zase ta špinavá žabí hlava Mbappé, no nic. Kylian Mbappé. Pojď. Gabriel Jesus. Sterling, ten to všechno točí ještě. No tak úplně ne asi. To máme ne. Edgard. Co bude mu takhle? Pojď, obraný zákrok, hoši, pojď. To bude penalta, ne? Tak ne. David Raya. A konec 4-0 jsme prohráli. Bude ještě druhý zápas, no ale jako tak to si myslím, že úplně nevyhráme, to by bylo druhý. Kompletní zápas. Takže nejspíš jsme prohráli právě. No jako prohráli jsme, ale chápete. No už to chápu, to musel vyhrát. Je tak? Už to musel vyhrát. To je jasný. Takže... Dobře, dáme se sami. Pomalu. Sami. A nebo víte co? To uděláme zase příště.
Takže já vám děkuji, že jste se dívali na tohle video, i když nebylo moc záživné a budu rád, když na ten základ odberu nějaký koleček a nějaký hezký komentář a budu se na vás těšit zase příště. Takže čau!